Ahoj všichni, vidím vás u dnešního videa a v dnešním videu budu teda zkoušet různé styly. Už jsem teda jednou tohleto video točila, jestli chcete, tak si na to video taky můžete podívat. Zase jsem teda dávala kolonku na Instagram, ať mi tam ty styly píšete a ty, co se teda nejvíc opakovaly, budu zkoušet tohletom videu a vybrala jsem teda styl Soft Girl, Skater Girl a ještě Y2K. První styl, který teda budu zkoušet, je teda Skater Girl. Dopádně ten styl se teda vyznačuje hlavně oversized oblečením. Je to něco jako styl tomboy, jestli znáte, a tak dále, takže tady vám sem dám nějaký fotky, jak to vypadá, a teďkon se ho teda budu pokoušet napodobit. Takže použiju určitě tuhle tu mikinu na zip, protože ta se hodně často v těch outfitech vyskytuje, protože je taková prostě oversize, můžete pod tím mít ještě triko a musí se to jakoby rozeplý, chápeme se. Potím teda budu mít tenhle ten top černý, potom budu mít tyhle ty džíny. Jsou to normálně takový ty oversize s těma dírama, takže myslím si, že se na to úplně ideálně hoděj. A na ně si dám ještě takovejhle řetěz. Už to mám teda na sobě, myslím si, že to ten styl fakt hodně vystihuje, ale ještě než vám to teda ukážu, tak se ještě musíme udělat takovej Skater Girl make-up. Teda bude fakt hodně jednoduché, jenom si prostě černým stínem udělám takhle slinku. Takže já mám tady normálně takovejhle štětec a takhle stín. A jednoduše se tam prostě takhle namočím ten štětec a teď se tam prostě udělám tu linku. No takže linky mám takhle už hotový, celkem se mi to takhle líbí, já si většinou stínem nedělám linky, ale možná to začnu dělat, protože nevím, líbí se mi to. A teďka vám teda ukážu ten celý fit. Takže celý outfit vypadá teda takhle. Omlouvám se, že to nevidíte celý, každopádně mám teda tyhle oversized džíny, nebo oni nejsou oversized, ale prostě baggy. A mám tady ten řetěz, takovýhle pásek a ten top a ještě přesto mám teda tu mikinu, takže myslím si, že jsem to docela vystihla a dala bych tomuhle asi takových 9 z 10, protože se mi to fakt líbí. Čistý, co teda budu zkoušet, je teda Soft Girl. Přiznám se, že na to teda nemám moc oblečení, protože ten styl je hlavně takový barevný, pastelový a tak, ale já moc takovýhle věcí nemám, takže nevím úplně, jak to bude vypadat, ale určitě se o to co nejvíc pokusím. Takže jako první tu mám teda takovouhle bílou tenisovou sukni, ještě s takovýhlema černýma proužkama. Kdybych měla jakoby celou bílou, tak bych určitě použila radši. Potom tu mám tenhle ten top. Kdybych měla nějaký barevný, tak by to bylo lepší, ale bohužel nic úplně lepšího nemám, tenhle je takový roztomilej, takže proč ne? No a jelikož se s tím nosí hodně svetry, tak tenhle ten svetr s kočkama. Jakoby teoreticky bych to mohla už nechat takhle, kde mám vlastně teda džíny, ten top a ten svetřík. Ale ještě to zkusím s tou sukní, i když takhle to asi vypadá líp. A ještě se teda musím udělat Soft Girl make-up. Si teda dám jenom takovej ten červený pudr, myslím, nevím, jak se tomu říká přesně. A dám se takhle prostě na tváře. Potom ještě bílou tušku na oči. Ten make-up je teda taky hodně jednoduchý, prostě jenom ta tuška a tak. Takže finální Soft Girl look vypadá takhle. Myslím, že to úplně nevystihuje, ale myslím si, že je to docela v pohodě. Jako není to úplně, že fail, ale není to úplně přesně ono. Takže asi tak, takže bych tomu dala tak 6 z 10. No a poslední styl, co budu teda zkoušet v tomhle videu, je teda Y2K. To teda v podstatě styl, který byl v módě okolo roku 2000 a týkon se nějak jakoby vrací zpátky. Takže asi tak. První, co použiju, jsou teda tyhle černí džíny. Jsou teda takový trochu zvonáčový a mají takhle prostě díry. Potom teda použiju ten hnědej crop top a potom teda takovouhle mikinu. Dělala jsem si na to teda takovýhle make-up, vlastně udělala jsem si linky a potom jsem si udělala ještě takhle modrou linku. Bílou tuškou jsem si to dala ještě takhle na nos a teď vám teda ukážu, jak to celý vypadá. On to asi není moc vidět, každopádně mám takhle ty džíny a vypadá to celý takhle. A mně se to teda upřímně na mě moc nelíbí, ani si nemyslím, že se to nějak dobře nepodobila, takže bych tomu dala tak 3 z 10. To teda dnešní video vše, doufám, že se vám líbilo, točila jsem to teda hodně narychlo, ale snad vám to nějak nevadí. Budu ráda za like a odběr a ahoj!